Víkend bude v Přerově ve znamení hudby. Ve čtvrtek totiž odstartoval již tradiční jazzový festival. V rámci něj se můžete těšit nejen na skvělou hudbu, ale také zábavu a nezaměnitelnou atmosféru. Festival letos zahajuje Laco Deči, který je zástupce vlastně české, slovenské muzikantské scény. Je to zároveň zástupce dnes americké scény, protože je to občan americký nebo Spojených států. Má kapelu teď poměrně novou, jeho celula New York je doplněna o typicky dva opravdu české hráče a hraje s ním jeho syn, který má takové zvláštní jméno, jmenu se Vajco. Druhá polovina, na kterou se určitě všichni těšíme a myslím si, že to byl jeden z těch důvodů, proč je takový zájem, je kapela, která je francouzská, nebo vlastně ten základ té kapely pochází opravdu z Francie. Mají zpěváka, který je původem Američan, žijící ovšem v Paříži a jmenují se Electro Deli. Jazzový trumpetista Laco Deči má za sebou více než 50letou úspěšnou kariéru. Na to, jak být skvělým muzikantem, má svůj zaručený recept. Ten mě Carmel Jones říkal, to byl můj učitel, vynikající trumpetista, který nás volá Silver a Gerald Vincent a Con Basie a všude. A ten mi říkal, vždycky, když hraješ a už si myslíš, že jsi nejlepší, že to je bezvadný, tak to přestaň už cvičit, protože už to nemá význam, se dostaneš dál. To je taky jednoduchý princip. Čtvrtečním večerem jazzový festival však teprve začal a až do sobotního večera vás v rámci něj čeká ještě několik akcí. Večer zase v 19.30 začínáme česko-americkou, protože Dean Brown jako hlavní host je Američan. Spolu s ním bude jako host Karel Růžička junior. No a v sobotu oslava 50. let, takže takový jakože gala večer, kdy jsou tři americké hvězdy, Tia Fuller, Vanessa Rubin, což je zpěvačka se svým doprovodným kvartetem. No a na závěr mistr Christian McBride. Dnes o 16:30 je pro vás připraveno jazzové vystoupení v galerii Přerov, které obstarají žáci Základní umělecké školy Bedřicha Kozánka.